Válka je za námi a my budeme budovat a obnovovávat. Tady některé planety jsme zanedbávali, tady jsou nezaměstnaní. Ale už se tady staví nějaký pozice, tak by tam teoreticky mohlo něco se vytvořit. Nemáme tady vůbec housing, což je blbé. Máme tady... Já to nepoznám, ty budovy, sakra. Nemáme. Na ty baráky. Ono se to jmenuje... No, sám nepodívám asi. Ale postavíme asi... ke generátoru. Možná postavíme... tenhle ten district, ještě city district klasický. Projdeme si planety, jak to vypadá. Housing, dobrý. Jo. Ravagers. Jestli potřebuješ ostatní, aby za tebe bojovali bitvy. Jo, ok. Počkej, to byli oni? Jo, to byli oni, ok, takže asi dokončili už ty raidy na ně. Tak, my tady máme co? Jo, ministerstvo kultury, ok. Housing dobrý, amenities dobrý a pracovních míst Habakuk. Zde housing, mohlo by to být lepší, amenities dobrý, stabilita taky v pohodě. Housing super, amenities celkem ok, stabilita v pohodě a pracovní místo jenom jedno. Co potřebujeme vylepšit? Teďka trošku minerály možná, aby zase se hodilo nabrat nějaké, co? Co se tady děle? Artisan, ok. Hele, počkej, tady máme, počkej, tady máme tohle. Tak postavíme tohle. Shit. Jo, teď tam přichází ta zpráva o tom, že ti Lufraňané, co jsme podplatili, nebo co jsme jim zaplatili, aby raidovali u Sožagu, tak se vracejí a mají nákladový prostor, nebo prostory nákladové svých lodí plné zboží ukradeného a otroků. Cool. Skvělá práce. Tak a tady si ještě něco postavíme, ale co si tady postavíme? Rozhodně bychom měli po nakup ty žluté krystaly a dej upgrade PC. Rozhodně bychom potřebovali zvednout... Můžeš vždycky první donate ohledně těch ikonek nebo smiley kuče, jak se tomu říká, máš nějakou představu? Nazdar Dekre, myslíš jako... Moc děkuju za donate předně, moc děkuju za donate. Imperátor, už se na něj moc těším, takže hý. Ale emotikon smajlíků, no klasiku úplně, jaká je tady v tom, jaká je v Twitchi, takže nějaký pozdrav, to je většinou hey guys, to je pozdrav základní, ale jako s mým ksichtem v nějaký animovaný formě, takže to. A pak takový ty prostě typický Twitch emotikony, které se používají nejčastěji, ale s mým animovaným ksichtem. Uvidíme. Nazdar Basty, vítej. Vítej. Housing by to chtělo tady. A možná laborky. Co tady máme ještě za nějaký special budovy? Chrám. Jo, jenže to si bere consume goods. A jak si můžou kněží brát spotřebitelský zboží? To jako přijde se někdo pomodlit a jako desátek dá toustovač nebo co? Jo, ty branch office. Alexek, vítej, díky za follow. Díky. Díky a vítej za follow. Branch office, ok. My máme na té igře, že jo? Tak díky a vítej. To je naše flotila. Kde máme planetu? Tady máme planetu. Yep. Já myslím, že to je jenom na hlavních. Hej, proč to nefunguje? Nemá populaci, že jo? Kolik má populace? 50. Hej? Ruined. A ono mě to neupozorní.
Nebo upozornilo? Počkej. Ne. Ha. OK. Zrada. Tady mají nějakou planetu. Oh. OK. Jde. Evidentně. Sheet. Minule to říkal Building Ruined. No to jo, a já jsem očekával tady, že bude něco ještě. Víš co, jako značka, jak něco takového, tak tady by to mohlo být. Kurně, oni vydají patch na UI a tohle si nevšimnou. Ha, takže můžu i na jiných planetách. Zajímavé. Je to Ender Lang, tam nepotřebujou luxus, ale kůž, nebudeš všechno hromadit u sebe na Zedu. Aj, já to spustím a hned někdo zemře. Jen jsem to spustil a hned nám někdo umřel. Tak schválně, typujte si, kdo to byl, typujte si, kdo to byl. Protože to bude asi někdo důležitý. Vědu nám to nepřerušilo. Jaj, já nemám Aloise, to je blbé, nemám Aloise vůbec žádnýho. Oh, shit. Tak. Jo, s Diri nám vypršela obchodní dohoda. Acer, Kuba. Tak schválně. Ah. David Hampel ve 129 zemřel. Náš zkušený vědec přiřazen na Bigaras. On to bylo slunce jasné, David. David byl slunce jasné. Zkoumat lifespan? Lifespan nemáme na výběr teďka. Červí díry tady máme, zkoumáme. Apophis zkoumá červí díry, už je za půlkou, takže to bude za chvilku hotový. LG tady nějaký řasy či co, snad to bude k něčemu užitečný. A Decker tady zefektivňuje těžbu minerálů, abychom toho měli víc. Tak a potřebujeme novýho toho, jak jsme na tom s vědeckýma loděma? Infer a Acer. Kde jste pánové? Vy jste tady. Jste tady k něčemu? Acer tady necháme, ale Infer je mládě, ne? Infer je mladík, 52. Infer, ty by ses mohl jet projet, ne? Co třeba začít zkoumat? Hele, bych se projet. Infer se vydá na velkou cestu do neznáma, tam, kam se ještě nikdo nevydal. A uvidíme. Jo, ale nějak nám klesá podpora našich frakcí. To se mi nelíbí. Tak. The approval of faction represents how pleased it is with the current status quo and may affect the happiness of pops. Stratified society. Happiness minus 10. Faction suppressed. Anti-stratification, letting any denizen of your empire live in a stratified economy will greatly displease. Ensuring stratified society, be it though stratified economy slavery or even purging, will please the citizen obedience party. No, uvidíme. Tam se chci hrabat co nejméně v těch věcech. Vždycky. A za papiku, to jsi o mém věci říkal taky a umřel jako mladík ve 131 letech. No, tak pardon, no. Já myslím, že ten elixír mládí bude fungovat. Tak. Musím fakt si tam dát jiný zvuk. Dobrá, podívám se na to a zkusím přijde něco vymyslet. V Adobe Flashi by to mohlo jít a
nebo v něčem podobném. Nemůžu nic zaručit, s animacemi zkušenost nemáme, jen s klasickou kresbou anebo digitální ilustrací. To nemusí být animovaný, hele, to vůbec nemusí být animovaný. To je prostě jenom kresba, jenom emotikona. Myslíš, emotikony je jenom klasická, ty nemusí být animovaný. Emotikony je prostě klasická kresba. Co se animací týče, to jsem myslel jako tyhle upozornění. Jenže tam absolutně nemám zatím tucha, co chci, takže to vůbec není potřeba řešit, ale to vůbec neřeš, na to se vykašli. Jo, jenom klidně píjde třeba nějaký ty emotikony, jako jestli to bude možný, ale ty animace a tohle, to absolutně fakt nevím, jako co chci, takže to budu muset prvé na to přijít sám. Ale moc děkuju. Kvesibor? Hele, LG nám... Evidentně ty řasy k něčemu jsou. Něco vyzkoumal. Dobrá. Konstruujeme. Jo, a tady potřebujeme stavět defense stations. Jo, skvěle. Pšít. A upgradeujeme na Starhold prvé. To je taky dobrý. Batman. What? 4000 chtějí po nás. 4000 chtějí po nás. Kolik my máme s nima vztahy? U ní. Co ty seš? 100? To s nima už nepotřebujeme lepší vztahy, ne? Co nám dají? Monthly Unity. Potřebujeme s nima vztahy. 4000 energy kreditů. Máš konečně nějaký projekt a ostatní na tebe spoléhají, budu konečně užitečný. Ano, budeš zkoumat v dalekém, předalekém vesmíru anomálie. Myslíte, že to má cenu? Já se teďka nedostanu na ten... dostanu, OK. To asi mluvíme s jeho dvojčetem. Jsou bráchové. You can only arrange one festival. To asi nepotřebujeme, ne? Když máme už vztahy. Ti influence. No to já vím, že my influence, ale my máme 100 už. A tam je úkol od stovky a stovku už máme, takže... No deal. To je nějaký drahý. Oni tady mají totiž, oni jsou totiž za 100, jsou pak to otevírá nějaký další blbosti. A tohle je research speed, to každopádně. Nevím, jestli Unity plus 10%. Minimálně bych si to mohl stlumit u sebe. Dobře, takže nějakou digitální ilustraci tebe nějak stylizovanou do nějaké emoce se píšu, si to uvidím. Kdyby tě napadly nějaké podrobnosti, tak stačí napsat do PM. Tohle je dnes můj poslední donate, děkuju. Další třeba příště. OK. Moc děkuju. Já ti klidně pošlu ty emoty, který jako bych si tak představoval. Jako kdyby ty typy. Jak jsou nejčastěji používaný na Twitchi. Každopádně moc děkuju a jo, teď jdem na to. Tam bych platil v podstatě 4000 energy kreditů za 10% Unity, což jako vůbec není špatný, ale kdo nám doskoumal. Geotermální fracking, Decker, výborně, gratulace, paráda, a asi ti dáme ty krystalový doly. Když máš s tím horničením zkušenosti, tak teď se to bude hodit. To se bude hodit zde, že? Možná. Ne. Han, Sožak rivalita a Sožak Han rivalita. No děkuju, že mi tím tady spamujete, pánové. Jak chcete se hádat? Han musíme zničit. Na Vailu jsme postavili co? Něco jsme tady postavili. A druhá technologie a... LG doskoumal řasy. Klonování.
rychlost růstu populace. On pak bude problém totiž, že my tu populaci ale nebudeme mít kam dávat, víte? To bude takový menší problém potom. Jak my se nemůžeme úplně rozšiřovat zase jako nějak moc, takže pojďme zatím vyzkoumat džungly. Housing 4. Je tady něco special, co jinde nemáme? Jo, dám pryč blok, neboj, vydrž. Aloise by to chtělo asi teda jako zase upřímně. A consumer goods nám vůbec nestouplo, naopak je furt stejný, i když jsme postavili na to fabriku. What the hell? Amenities tady jsou dobrý, housing to přidáme tím districtem zatím. Tady už si musíme trošku jako opatrně vybírat, protože máme poslední tři a districty už začínají být plný. A energy grid by tady jako taky nebyl vůbec špatný asi. Na jednu stranu. Genovou kliniku tady máme, nemáme. To nám bude zrychlovat populaci a amenities zvedat, to asi úplně nepotřebujeme. Pojďme udělat ten consumer, ať to máme. Je tady něco special, já jsem živoucí. Kubo, guvernére, co tady postavíme, hele, já mám takový pocit, že tady není úplně nic zázračný. Laborky tady máme na začátku jedny. Resource Stronghold, ne, tohle ne. Pricing House není potřeba vůbec. Luxury Residences. To ještě asi ne, to možná později o něco. Když postavíme district, tak to přidá housing dost, takže to bude v pohodě. Genovou kliniku možná. Energy grid možná, komerční zóny asi ani ne. Civilian Industries jo, Alloys Foundries jo. Pojďme dát ty Alloys Foundries, já je potřebuju. Tak jo. Tady se to staví stále na Bihamu, budeme muset odblokovávat ještě. Můžeme odblokovat tohle, to je za 500 a můžeme to odblokovávat i. Tady už nemůžeme, tady nic není, že jo. Tady jsou tři. Jo, ale ono nám to nikde, ono by nám to tam ukazovalo, že? Že bychom mohli. Jasný, okej. Okay. Džungle je tam dost, takže bude v pohodě. Prodávat to trky, jsme jako 20. století, anebo? Construction complete. Konstrukce dokončena. Hurá. Hurá! Tak, kolik máme, Aloise? Jo, máme, jo, tady si ještě ne to. Tak další. What? Okay. Přemýšlím furt nad těma branch officama, ale to nám akorát přidá penalizaci, to je takový k ničemu. Tak, if encountered some for... Okay. Nový mimozemšťany jsme našli. Tak. Pathetic power. Diri inferior. Skoro je všechno overwhelming. Evandari equivalent. Jak jsme na tom třeba z Gwessibor? Inferior. Han je equivalent. Sožagové jsou inferior. Wow. A Avabiani jsou equivalent stále. Zajímavé. Koho si budeme chtít naklonit na naši stranu? Předpokládám, Han by to chtělo trošku, máme ještě obchod, Kvesibor. Tady obchod nemáme. Tady co obchodujeme? 20 energy kreditů. Neklesly nám vztahy s nima, nebo no? Ne. Asi dobrý. 186 populace, kolik máme my? 208, ty krásu, má někdo víc, jo, Diri, ty se množí. Hele, nebyli jste zelený ještěrky. Neproběhl tam převrat náhodou nějaký, nebo měli volby.
imperialisti, to nevím, jestli měli volby. Byla královna nevěrná asi. A 37 populace, ty kráso. Dobrý, to zatím necháme. S Diry můžeme udělat obchodní dohodu, trošku zlepšit vztahy. Nechtějí oni do té naší tý federace. To teda nech... Co to je? Nějaký ťukání. To teda nechtějí do federace. Proč nechtějí vůbec do federace? Je, protože jsou ve válce. Dobrá, hele, pustíme to. Kašlem na to. Necháme to chvíli běžet, sakra. Nechápu. Sousedi vždycky jednou, dvakrát za den slyším klepání od sousedů. A je to jako kdyby někdo fakt klepal třeba jako takhle jako blízko. Ale to přes stěnu, přes zeď. Nevím, do čeho tam klepají, nebo co tam dělají ty vole, ale... Rivalita. Dobrá, děkuji. Jsme překážkou v jejich pokroku. Dekr nám povýšil. Paráda. My máme s nima rivalitu. Sožagové. Nemáme. Respektive... Uděláme. Special project complete. Entity. OK. 14 měsíců. Construction complete. OK. Stejně tak roztahuju. Shit. To není dobrý, hele. To není dobrý. Úplně, ale furt nevím, jak za tu megakorporaci zajistíte, aby ten váš nepřítel byl zničen. Abych jako... Ježíš, jak to bylo? To bylo psané někde v tom, na Steam diskuzi, že... Borec má federaci a má tam, nebo spojence, teď už je to asi jedno víceméně, a společně někomu vyhlásí válku, s tím, že je podstatný, aby ten spojenec hraničil s tou říší, který vyhlásí válku. A musí hraničit nejenom takhle jako hranicema, ale těma systémama. A jakmile ten spojenec to dobije a on ty systémy nějak naklejmuje a pak si je vezme při rozdělování. Nevím, si musím ještě někde přečíst. Protože za tu megakorporaci se fakt hraje úplně jinak. Dej dole svého vazala. Kde dole? Někdo nám umřel. Někdo nám umřel. A kdo pak to byl? Přijímám sázky. Je na starý kolena lepší sedět nebo spát na lodi Acer, nebo si užívat luxus na planetě Zedy. Kdo dřív umře, anebo přijde prodloužení lifespanu. Kdo dřív umře, tak to se dozvíme... Acer zemřel! Acer nám zemřel. Jojo. Počkej, Infere, ty jsi kde už? Ty už jsi tady, co? A ty máš taky jedničku. Já si potřebuji tady nechat jednoho vědce, ale taky potřebuju, aby měl nějakou zkušenost. A kde máme další loď ještě? Tady máme loď. Výborně, tak tady najmeme novýho vědce. Research speed plus 5. Dobrá. Najmeme. S tím ale, že... Někoho pošleme... Infera, ty jsi jednička ještě, to bude krásná výměna. Ty máš
Leader experience gain. No to je úplně ideální. Půjdeš velet lodi ZMS Bigaras a vydáš se stejně jako... tam nemůžeme šít. Vydáš se stejně jako... Tak něco jiného. Koho jsem tam chtěl dát, sakra? Ty už tam byl, sakra, myslím, že jsi vědec. Ty už tomu velíš. Apophis. Apophis se tam dáme. Jo, to tam dáme. Tak. No jasně. Apophis, pojď, prosím tě. Tak. Acer 134, rip. A ty. Kde jsi? Tulanga bude velet. Tulanga bude velet výzkumu fyziky. S tím ale, že chce někdo být Tulanga? Vědec fyzikální, počkat. Kdo umřel, zase si nekoukal do zprávy. Acer, náš nejstarší. Nebo nebyl nejstarší? Ale Kuba má 0,6% šanci, že zemře. Mu 138. Tebe jsem vyhodil z výzkumu. Ano, ty jsi šel velet výzkumné lodi a budeš prozkoumávat galaxii. Potřebujeme tě v průzkumu. No, 6%. Hele, až se někdo rozhodnete, že chcete být vědcem, tak dejte vidět do chatu. Zatím to necháme bejt. A jak jsme tady na tom... Počkej, tady máme nějak... Jo, mimochodem, jak je na tomto piráctví? Jsem ve válce nějak... Mě to kašlal. A current piracy, minus 15,6. To je docela dobrý, jako no. Kde máme tu... flotilku? Jasný. Pojďte sem. A pak mi dejte patrol... sem. Děkuji. Tak. Co tady máme za lodě? Mikinek. Já to nemůžu. Škoda, že se to nedá přesunout takhle. Mikinek. Yes. Budeš velet té větší. Tady máme křižník, destroyery. Tak a něco ti ještě přetáhneme. Co ti přetáhneme? Jeden destroyer. Tak a jednu korvetu. Tak. Abys měl plnou flotilu. A pojedeš na Četrus. Dohlížet na stavbu... ona už se dostavila. Na... já mám všude ty starholdy. Jsem postavil všude. Fakt, že jo? V té daleké samotě propadneš drogám? Nejedeš na Haribo, jedeš prozkoumávat vesmír. Na Haribu všichni propadají drogám. Tady ne, tam při průzkumu. Hele, vem si příklad z Acera. Acer prozkoumával od začátku naší říše pomalu neznámý vesmír. A jak vysokého věku se dožil, no, vidíš to. A všichni, kdo byli umístěni třeba na Haribo, tak propadli drogám a zemřeli před stovkou. Před stovkou. Zedariana zemřít před stovkou. Trapné. Ale upřímně Acer jenom spal, můžu to říct, viděl jsem ho několikrát a navíc aspoň má už klid. V jeho věku, no. Co myslíš, že dělá Kuba Šmejkal na té Zedy? Ve skutečnosti v Zedy vládne úplně někdo jiný a Kuba si stále myslí, že nad vším má pevnou moc, ale ve skutečnosti ho nechává jenom podepisovat papíry. A to jenom v případě, že je vzhůru, protože jeho poradci a rádci se dokonale naučili skopírovat jeho podpis a naprosto většinu důležitých dokumentů podepisují sami. Tady nám vznikla obrovská, ale obrovská flotila federační. Plná teda korvet, ale jenom.
Takže ta flotila bude brzo rozprášena. Crystal infused plating. A nebo energy credits from jobs. Máme energy credits from jobs, chceme energy credity. Hele, výborně, LG doskoumal i džungle. To je krásný. A mohli bychom si dát tohle, jo, to je růst, ty krásu, a to nepotřebujeme vůbec tohle. To je lepší genová klinika tohle. Ne, to nepotřebuju. Pojď mi dát tohle. Sice ty naše vůdce tolik, nebo tak často nekupujeme. Nechci si tu svoji flotilku dát někam dopryč? Tak, a pojedeme dál v Super Macy, protože Fleet Command Limit se zvedne, Admiral Level Cup se zvedne. Ne, dáme Starbase Damage a Starbase Upgrade Cost. Yes. Cool. Tady zase máme nezaměstnaný. Pracovních míst 6, 3, 1, 3, ok, 1, 8, 8 pozic, ok. Dá to i tohle, sice jsou to všechno rural světy, a to je basic, takže to platí na všechno, ok. Nejenom na jídlo. Jak se tady dole zvětšujou? Zvětšujou, no. Jenže já nemám jak zastavit, že jo. Konečně doskoumáno. Červí díry na výzkum a pofy se navázal Tulanga, kterého zatím nikdo nechce, ale budiš. A počkej, kolik máme těch volatile modes? Máme 212. Okay. Na to potřebujeme ty plyny. Shield kapacitátor. Boostery dělají co? Jo, to jsou na generátor. Máme ten shield kapacitátor. Oni se hodně zvětšují, no. Tady... A tady... Není dobré. Na čase upgradeovat na Starhold. Shipyard. Missile a co tady dáme? Galactic Ambition, minus 20%, co je Galactic Ambition? In advanced target, analyze data from all friendly sensors in the system, this makes it far easier to, for the Starbase to achieve targeting solutions. Okay. Edicty nám vypršeli, co nám vypršelo? Education a recycling, okay. Jo, to chceme v obojí. To rozhodně chceme v obojí. Ace Rever byl skvělý Zedarian, vždy uměl zařídit skvělý pokrok. V divokém výzkumu a průzkumu a na konci jeho dlouhého a velmi zajímavého života již přecházel o energii. Avšak jeho duše byla vždy pevně napojena na velkou zedariánskou sílu a dodržoval tradice. Byl jediný, kdo tu vedle mě ještě zůstával. Velmi často jsme spolu probírali důležité věci a debatovali jsme i se zesnulými kolegy. V posledních dnech jeho napojení na velkou sílu ochabovalo, ale jeho tělo bylo překvapivě v dobré kondici.
Čau Davide, vítej, před pár no, to nebylo pár chvil, ale tak před kolika? Tak 20 minutami si zemřel, 10-15 minutami si zemřel. No a minimálně tvoje postava teda. Budeme pokračovat naší... Tady to vůbec nepíšou, ale jo, máme jenom 30, to potřebujeme víc. Rare Crystals, no to potřebujeme, jo, sakra, to bude vlastně až potom. 20 za 2, jo, proč ne? Někdo nám uzavřel hranice? Proč vy ne? Vy jste moc silní, ne, nechcete nějaký energy kredity? Máme, dáme, chceme, dáme. Kde jste? Oskox. Ježíš, tam klesly vztahy. On všem uzavřel hranice. Offer trade deal. Tady máš energy kredity, měsíčně ti dám 20, hele. Na 15 let, jo? Moc se jim nechtělo teda, ale... Na něco jsme narazili. Special project. To by bylo, tuším, už před půl hodinou. No, tak vidíš to. Já o Acerovi nemůžu říct moc, jsem ho neznal, ale věřím v to, co pronesl tady zde Kuba. Ano, myslím, že Kuba to hezky pronesl. No. Bude muset poslat flotilu i na Hardnock. Na tu megakorporaci je to takový naprd, že se nemůžete rozšiřovat pořádně, no. Že prostě... Special project complete. Ty Janky, okej. Okay. Že my nemůžeme opravdu se nějak někam... rozvíjet, vyvíjet. Engineering zvedneme pravděpodobně. Tohle je upgrade na... Tohle je upgrade na consumer goods. Upkeep dva krystaly. Tak určitě. Zatím nemůžu stejně ani, takže uvidíme, počkáme si na někdy jindy. Kde se teď nacházíš? Infere... shit, co to je? Infer se nám nachází, tady se nám nachází Apophis a Infer už brzy dorazí do svého cíle na území velkého evandarijského impéria, hlavně prostě tě neprovedí žádné fopa, jo. Víš jak, když tě pozvou na pití, víš co máš dělat, jo. Ježišmarja, doufám, že víš co máš dělat. Hlavně to dneska, prosím tě, je to důležitý. A jsou na to hákliví. Už kvůli tomu proběhly dvě mezigalaktické války, tak snaž se to nepokazit. Jo? A tady máme co? Kolonizační loď v Diri. Co je tohle z toho? Máme plný sklad čeho? My máme plný sklad consumer goods. Shit. To jsem nějak neto. A potřebuji okamžitě něco prodat, takže co prodáme, kolik toho prodáme? Prodáme 2500, dá nám to 3500, kolik tady máme? 50 000, to je krásný. OK. Radši někomu daruj? To je fakt, vidíš to. To jsem mohl.